Máme opravdu nádherný páteční ráno, skvělou náladu a samozřejmě hřebí komet přímo v našich rukou, tak proč si sakra nedat menší fírovský maraton? Každopádně zdravím u šestý části naší Let's Play série na hru Fear 2. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu téhle série. Je vždycky super vědět, že i takovouhle hru, která už prostě jednoduše nějaký ten rok je venku, je schopný sledovat více jak 10 000 lidí, takže děkuji moc, dámy a pánové. Tady se mi málem podařilo dát koš, já jsem totiž musel od předchozího save pointu sem znova dojít, než jsem začal natáčet a tadyhle ten skurvisin byl nahoře na střeše, já jsem ho sestřelil epickým noscopem 360 a málem trefil ten koš, bohužel jsem neměl puštěný nahrávání, takže mi budete muset věřit jenom na základě mých slov a to je docela těžký, nemusíte se stydět, tak. Okej, já jsem myslel, že tady se jde dolů, teda nahoru na střechu, ale ku podivu se jde zase kurva dolů. Si to nepamatuju úplně přesně do detailu, ten Fear 2. To je vždycky, to je jedna z dalších skvělých věcí, které se mi pokaždý líbí, že když procházíte některé hry, které hodně dobře znáte, nebo si myslíte, že je hodně dobře znáte, máte rádi a podobně, a potom vždycky jakoby naleznete něco jinačího, sebe menší detaily, kusy příběhu, nebo jenom třeba lokace, místnosti. Oh, tak kurva, dobře. Aha, ošetřovna, dobře, jo, jasný. Tam by měl být potom ten tajný vstup, pokud se nepletu do těch podzemních komplexů Armakamu, který si schovali pod touhle školou. Ale nejsem si úplně jistý, možná to je někde jinde. Tyhle ty části, které teď budou natáčet, tak nahrávám s tím, že večer jsme byli na livestreamu, který byl absolutně super. Já jsem si ho opravdu hodně užil, ale kvůli tomu, že jsem vstával super pozdě, jak jsem byl celou noc zhůru a teďko ráno natáčím Fear 2. Protože jsem krásně rozmluvený samozřejmě a takhle a vůbec mám na to náladu, překvapivě tady překypu energii, což normálně po noční... To počkej, jak mě kurva viděl? No tak to je jinačí orlí oko, ty skurvici, no tady máš ty zmrde. S tím už nic neprokoukneš, ty jednovokej piráte, no nic, ale máme hřebí komet, já myslím, že je celkem jasný, že teďko všichni budou chtít vidět hřebí komet. O, ten tam dobře nalítnul do knihovničky. No, tohle, a jo, tak je to knihovnička, dobrý. Ale já nevím, jestli ona tady jakoby úplně přišpendlí ty skurvici, ne? Ale myslím, že by měla. Jo, já si myslím, že by měla, tu máš zmrdy zasranej. To bylo docela slušný. Nevím, jestli nepřijde mi, že to je tak jakoby efektivní, jakože to není takový úplně bombónek pro oči v té dvojce, jako to je prostě v jedničce, ale kurva, to je, hele, schválně, zkuste někdo spočítat, kolikrát jsem během Fearu dvojky, během téhle série, stihnul říct, nebo u kolika věcí jsem řekl, že o, dobrý, hezký, nice, ale v jedničce to bylo lepší. To musí být snad u všeho, u zpomalování, u grafiky, u fyziky, u nepřátelské inteligence, u hřebí kometu, u brokovnice. U příběhu, úplně u všeho. Já vím, že to asi pravděpodobně je otravný, ale já vždycky mám takovou potřebu, že to musím zmínit. Tak, moment, teď bychom mohli udělat celá fušeřinu. Já nevím, kdy to budou otevírat, do píči, to jsem... Moc brzo? No tak hoši. Nebo to mám jít otevřít já sám? Tak počkej, tak co jako do piči dělaj? Hoši, vy mě srete, ty vole. Jestli mě teďko back, já nevím, jestli to... No to je blbost, že by to svářili jako aby mě... O kurva. No prdele, oni mě tady možná vážně zavřeli kvůli tomu, že tady je Alma. O, záchodky. Záchodky jsou vždycky super věc v každý hororový hře, speciálně ve Fearu, protože tu máme takový pěkný setkání většinou. Nebo minimálně mrtvoly tam trůnící na svým... Dobře. O. Koukejte na ten oheň. Tohle je ta scéna! Tohle je ta scéna na tom záchodě, kterou absolutně miluju. Ono to nebylo v té nemocnici, ono je to tady, ve školce. Teda, nebo ve škole. Tuhle scénu absolutně miluju z jednoho důvodu, protože je to creepy jak svině, jak ona tam sedí u toho ohně. A když se otočíte, tak už tam asi pravděpodobně nebude, ale vidíte zároveň i sebe.
OK, vidíte i pana Bakita, což se normálně nestává, protože většinou jsou ty zrcadla rozbitý. A tohle je fakt výborný, v zrcadle vždycky ty obrázky, nebo ty výjevy jsou po každý cool. Tohle, když jsem viděl úplně poprvé, když jsem hrál Fear 2, fakt to bylo hnusný. A je to hnusný i teď. Jasný. No. Tak to jo, tak já to... takhle. Já to celou dobu hledal v té nemocnici na začátku. A ono to nakonec je až tady ve škole, dobře, tak to jo. To je dobrý vědět, tak, každopádně, co tu máme hezkýho. Úprava rozvrhu na tento týden, ježiš ty vole, modřenky a berušky. Kurva, já bych chtěl být v beruškách, teda jako v tom týmu samozřejmě, protože bych měl krovky a kdybych prostě mě začaly ty sračky srát, tak bych odlítnul. Jo, já vím, možná, že nebyl úplně dobrý nápad po celý noci začít nahrávat. OK, každopádně. Výtvarná výchova místo dějepisu, občanská nauka místo čtení, volná hodina místo laboratoří, rychlý úvod do syntézy, skupině Rosniček tento týden odpadá polední přestávka. Ježíš Maria, to jsou důležité informace, které tady potřebuju k tomuhle super nezajímavému příběhu. Jako sorry, ale Alma se může jít vysrat oproti Rosničkám a Modřenkám. No, je to tady fakt... Oni mě tady prostě normálně ty replikanti, jak malý kundy, mě tady zavřeli s Almou. Tak to dík moc, hoši. O, počkej, co se děje? Ne! Ono se to zpomalilo schválně, aby oni tady naběhli a ona je v tu chvíli rozsekala a já jsem chtěl jít zpátky v tu... Jsme to neviděli, já jsem čurák, se omlouvám. To vypadalo delikátně, no, ale do píči, ale jako hej, nic extra speciálního, hlavně to není nic, co bysme už nevěděli, z těch Alma přijde a zase odtuční, klasika. Jinak myslím, že někdo se ptal, jestli ve Fearu 2 je taky odtuční, ty sviňáku. Ne, kurva, jestli ve Fear 2 taky odtučňovač, jako byl v jedničce, protože jednička má 3 vynikající zbraně, odtučňovač a... Pak brokovnici samozřejmě a hřebíkomet. Tady máme hřebíkomet i brokovnici, ale odtučňovač, já upřímně si myslím, že tady je něco trošku jinýho, ale myslím, kurva, já myslím, že něco na ten způsob tady je. Každopádně, studentská esej, zadání, každý z nás je nějakým způsobem jedinečný. Ano, jedinečné sněhové vločky, jak by řekl pan Berle. Tak, napište, v čem jste podle svého názoru zvláštní vy, čím se lišíte od všech ostatních. No, já bych řekl, že se liším tím, že jsem pěkný čurák, ale já myslím, že by to nebyla moc velká odlišnost, že ne. Občas prostě vím, na co myslí jiní lidé. Olala, no co si myslí všechny ženský, že vědí. Jako když se zeptám brášky, kam schoval mou panenku Zuzku. Vždycky, to vážně přeložili? Vždycky se tváří, že je v tom nevině, ale já hned vím, že jí zahrabal na kočičím záchodě. Co? Jenom jednou jí místo toho strčil do dortu. Really? Really, nigga? Nejdřív do kočičího záchodu a pak do dortu. Ty vole, to je opravdu brácha za všechny prachy. Tomu se říká sourozenecká láska, vole, kam se na to hrabu já, když natáčím Far Cry 4 s Growim. Tak, oha, tady je celkově docela dost mrtvejch. Ty vole, já nevím, jakoby, občas jsem na Almu docela nasranej, chci říct, protože ona vám krade práci v tom Fearu. Vy si tady pak připadáte jako upřímně docela zbytečně. Když ona vám tady zlikviduje všechny enemáky. Tak, další záchodky, jistě, tady už nebude žádná cool scéna, už jsem měl tu svoji, na kterou jsem čekal celou dobu a když už jsem přestal doufat skoro, jak se objevila. A, výborně, zpomalovač reflexů, teda no, dobře, zvyšovač reflexů, ale na zpomalení času. Já jsem si myslel, že to je hlava, říkal jsem si, proč bych kurva sbíral hlavu a on to je ten přísavený granát, který jsem ještě ani nevyzkoušel, počkat, o, jistě. Ty vole, tady, přímo na tomhle místě, jsem natočil video, který si možná některý z vás budou pamatovat, protože mělo asi 12 vteřin a prakticky tam ten voják, vlastně ten replikant dělal prdelní taneček. Jo, a já jsem k tomu ještě dal jednu takovou hezkou hudbu, Shake That Ass For Me. A byla to opravda, nazval jsem to video nějak nejlepší video, jaký jsem kdy natočil. Mělo to asi, já nevím, možná 60 000 let, taková pičovina.
Takže jo, tohle je ono, tady jsem to natáčel, jen tak pro zajímavost. Protože spousta lidí nevědělo, z jaký to bylo hry, nebo jestli vůbec budu natáčet Gear 2. Trvalo mi to kurva dlouho, ale hej, natáčím ho, takže tady jsme, chlapci, jste šťastní, že mě vidíte. Podívejte se, co oni dělají. Teda ale musím dát body za originál. Tohle bylo dobrý, tohle, do piči. Jinak obdržel jsem žádost ohledně toho, jestli když ten Fear 2 je na tu střední, ty pičo, ježišmarja, takhle jednoduchý, tak jestli ho jakoby, jestli bych ho nechtěl hrát, jestli bych ho nechtěl hrát s menším používáním toho zpomalení času. A já říkám, proč sakra ne, ono to potom jakoby, na těch, no má na 30 fps by to pak mohlo vypadat občas docela pěkně rychle, jako třeba když tady se prostě, ty vole, je tady křiž. Dnes večer si dáme večeřu a ráno beru Ježíše na Nine Inch Nails. Já sorry, ale to jsem si nemohl odpustit, moment. Tady mám mít fakt, že jo? Ty vole, já jsem to ani nevěděl. To jsem frajer. Žádnej loading, bych to tady čekal zrovna v této části. Čus kluci, jak se vede? Skvělý, úplně na hovno. Počkej, do hajzlu, já jsem teď docela dostal přes držku, upřímně. Jo, tak 100 dola, jo? Jo, tady má být školní představení, neže mi budete házet granáty do 100 doly, vy zasraný zmrdi. Tady uškodíte oslíkovi, je to, ne, ne, je to, ne, vypadá to jako osel. Aspoň doufám. No, do třetice nebo, no dobře, to možná nebyla ani tře, to, dopí. Kurva, oni, a jistě, že jo. Jistě, že jo, hoši. Já myslím, že asi se jako moc daleko nedostanete, ale nechci vám úplně ruinovat tu zábavu. Moc hezký. Z čistého nebe. Z čistého nebe, kde je jeden obrovský. Cože? Aha, jsem si říkal, jestli náhodou se ten... Kdo furt, kurva, ještě? Jo, aha, to já jenom sbírám ty lékárničky a ono to má takový ten červený efekt, který vypadá, jak kdyby vás někdo... No tak! Ty vole! Podívejte se na můj aim. Global Elite v CSku rozhodně. Ale tyhle hřebíky se mi líbí možná víc než ty v tom původním Fearu. Tady ty v tom původním Fearu byly čistě takový železný, čistě ocelový fakt, ještě se třpitili hezky, no ne, dobře, netřpitili, ale byly pěkně lesklý, ale fakt jste cítili tu spíčenou ocel z toho. Bylo to pěkně industriální, chápete, jestli víte, o čem mluvím. Tady takhle trošku takhle svítěj vlastně, že pak pokud teda nezmizej, což je jeden takovej neduch těch stříleček. Tím, že svítěj, tak vlastně vy pak vidíte, kam z toho přesně trefili hnedka z dálky a je to takový docela, to docela efektivní, řekl bych. Nebo tedy ano, není to efektivní, ono je kurva jedno, jestli vám hřebíky svítějí nebo ne, ale je to prostě efektní, vypadá to hezky. Prý je klid, děláš si prdel. Tady není ani nic, tady není ani kousek klidnýho, vy čuráci. Dohaj, že tam jich je víc. No tak to v tom případě tady dostanete dáreček. Ty vole, neříkej mi, že jsem někoho za... Kámo... Co to je? Jazz hands! Podívejte na něj. To je takový to, should I fucking give a fuck? No okej, okay, dobře. Heleme se, jestli on to pak není ten seržant Venek. No jo, no jo, na to taky dojde, dřív nebo později si ho budeme muset najít. Nebo to udělá Alma, já už upřímně ani nevím. Tak, co tu máme? Máme tu čtení, to je vždycky super. Heleme se, můj oblíbený tým, tak to bude něco. Návod k použití potravinových doplňků. Ježíš, vážně, ty vole, jsem snad nějaký grznár. Budeme sypat, jo, budeme, jo, sypáníčko, dobře, tak jo. Nesypte potravinové doplňky do jídla před vychladnutím, mohlo by dojít k tepelnému rozkladu některých účinných látek. Skvělý, to je úžasný.